Takže u těch malých stromků, tady u těch mladších, takže taková ta první základní věc, která je o tom, aby se založila nějaká ta koruna, aby ten strom měl dopředu nebo do budoucna nějaký tvar. No. Takže je dobrý právě založit nějaký 3-4 směry základní, který vlastně pak vytvoří celou tu korunu. No, což tady zrovna tady u těch tak to vypadá dobře. Jo, pak tady u toho, u těch peckovin, pak třeba bývá to, že tady ještě může být ten vršek, který vlastně pak vytvoří takovou, že se tvoří taková ta pyramidální koruna, což zase u jabloní, že většinou se dělá taková kotlovitá, kde jsou vlastně ty vnitřky spíš prázdnější. Jo, ale takže tady ten základ je docela dobrý, pak jde, jo, a pak vlastně jde o to, dát třeba pryč nejdřív třeba vytývky, které jdou do špatného tvaru, které buď to jdou se nějak křížej, nebo jdou třeba, nebo zahušťují zbytečně ten vnitřek té koruny, a nebo třeba jdou i zbytečně stejným směrem. Jo. To je třeba tady ten případ, tady je ta hlavní, jo, a tahle vidíš, vlastně jde stejným směrem, akorát by si tady konkurovali, jo, bylo by to k ničemu. Jo. Takže klidně tady tu, jo, koukám třeba, jo, taky třeba tady už byla jednou střižená, tak klidně zatím to tady nechám, že tady to zase krásně tenhle pupínek, tam pak budou třeba nějaký plodonoše, nebo to bude jako silnější, to se uvidí. To samý si myslím, že i, no hele, tady máme třeba suchou, že všechny suchý se taky, všechny suchý to je taky dobrý dát pryč. Možná přemýšlím, jestli tady tu ještě nenechat, jo, tak když pak třeba se trošku povyroste, může se pak třeba ještě natáhnout, protože tady je dost místa díky tomu sloupu, tak ono to tady nic moc nedělá. A pak jim dělat třeba ještě vytývku, aby se takhle rozjela. Tak možná, že tuhle tady ještě nechal. No. Tady zase, jo, tato kolmo nahoru, což taky není úplně, jakoby, není úplně potřeba, a zase jsou takhle vedle sebe, to bych třeba asi taky dal pryč. No a teď tady třeba, když jsme chtěli malinko, i když ono u těch menších to zase tak ještě potřeba není, ale pak když třeba hodně se dělá vlastně to, že se zkrátí na nějaký pupínek směrem ven, tak aby tam zase prostě mohla začít třeba nějaká větvička tím pupenem, tím směrem, kam potřebujeme. To znamená, buď to jakoby ven z té koruny, a buď to do nějakého směru, kde vlastně to je prázdnější, kde je dobrý to tvarovat. Koukám taky ještě u suchýho, vlastně všecko suchý, tak taky v tom se pak vlastně můžou držet nějaký paraziti, plísně, houby, že to všecko. Takže všechno takový ošklivý suchý se taky dá pryč, jo. A tady, no, tady třeba, když to pak trošku o třetinu zkrátit takhle na ty pupínky, kam bychom chtěli, aby pak třeba, aby to šlo úplně nahoru kolmo, tak klidně můžeme to takhle nějak, tady už koukám, taky to bylo zastřižený a už je vidět, jak to tady dělá korunku, takže já to klidně lehce nad tím zkrátím. Tak zase ty peckoviny nemusí mít až tak hluboký ty řezy, jo, a tady taky, jo, třeba tohle už dám takhle, aby to bylo takový, furt takový kompaktní taková korunka, jo, tady tohle to už taky takhle dáme pryč. No, a pak akorát tady se uvidí, tady je škoda, že se tady zasekává, je to tady trošku dře, tak nevím, jestli pak časem třeba buď to ten kůl nepřehodit ještě, aby právě když pak fouká vítr, tak aby se to aby vlastně nedřelo a nemlátili se to, pak se vlastně odírají taky ty větvičky. No. Tak nějakou, třeba buď to ten třeba molitan tam. A nebo přesně, nebo jsem dal zatím něco měkkýho. Oni ty kůly stejně vlastně se dávají po výsadbě většinou na takový první, já nevím, 2 sezóny víceméně, pak už by ten stromek jako měl to udržet sám, že jo? Protože ono jde úplně o to, aby vlastně ten kůl, jakoby ten úvazek by vlastně měl podržet ze začátku ten stromeček proto, aby ty úplně jemné kořínky, které se první chytnou, které vlastně jsou úplně jako ty z prvních, tak pak přijde třeba, když nějaký větší vítr, fouká to a hejbe to s ním, tak ještě to není úplně zachycený a ono, jak se to tam i dole pohybuje, tak by se vlastně mohli poškodit nebo vytáhat, prostě není to prostě ten kořenový systém, aby tam držel co nejpevnějc. No. A to se právě během těch prvních třeba 1-2 sezóny chytne se to a pak už i ten vítr by s tím jako neměl nic jako udělat. No.